Dobrý podvečer ze Zlínského filmového festivalu v rámci Za školou, což je online talk show Asociace pro filmovou a audiovizuální výchovu, tentokrát už pátý díl. A hosty dnešního dílu jsou Martina Voráčková, zakladatelka Animánie, a Vojtěch Voráček, vedoucí produkce. Dobrý večer, můžete si vzít rovnou mikrofon. Dobrý večer také. Dobrý večer. Děkujeme. A uvidíme, zda se připojí taky režiséři a producent filmu Myši patří do nebe, kteří se mají připojit online, a zatím se tak nestalo. Martino, já tě rovnou poprosím o představení vůbec celého toho projektu Animánie, včetně toho festivalu, včetně té metodiky a všeho, co to obnáší. Děkuju za slovo a já to slovo hned předám Vítkovi, protože to je právě jeho parketa. Děkuji. Já bych začal tím, že řekněme s nějakou základní motivací k tomu vyrobit metodiku nebo začít pracovat na metodice, tak byla potřeba využít naše téměř 15-leté zkušenosti s prací s dětmi a s výukou animace. A tyto zkušenosti vychází z celoročních aktivit Animánie, kterých je relativně dost. Jsou to kroužky, jsou to programy pro školy, různé workshopy a také náš festival dětského neprofesionálního filmu, který se koná v Plzni v datu, a jo, a letošní ročník je v datu 18. až 21. listopadu. Takže bych vás tímto rád pozval na náš festival. A proč to děláme? Cílem metodiky Animetod je, řekněme, provázání dílčích témat, které jsou ve filmové výchově, a vytvořit takový ucelený metodický plán pro učitele, tak aby měli učitelé na jednom místě všechno, co by mohli potřebovat, pokud chtějí filmovou výchovu učit. A pardon. Chceš něco dalšího dodat? Já v mezičase promyslím si, co řekneš. Doplním výbornou zprávu, a to, že režiséři Denisa Grimova, Jan Bubeníček a producent Vladimír Hoták se připojili a v rámci téhle debaty jim dáme prostor promluvit o filmu Myši patří do nebe. Zpětka k Animánii. Ano, a já možná teďka předám slovo už Martině, která vám řekne víc o tom, co vlastně je obsahem Animetoda. Možná ještě bych jenom připomněla nebo přidala k tomu, co říkal Vítek, že v podstatě máme pocit, že zatím nějaká ucelená metodika k filmové výchově, i když my se specializujeme hlavně na animaci a animovaný film jako takový, není, tak jsme se pokusili vytvořit takový koncept. A když se podíváme na prezentaci, co vlastně všechno může Animetod nebo bude Animetod obsahovat, tak úplně původní koncept je velmi rozsáhlý. V tuto chvíli čítá přibližně 33 nebo 35 lekcí. A ty lekce jsou koncipovány tak, že hlavním takovým jako středobodem je vlastně audiovizuální lekce, která bude online k dispozici. A tahle ta audiovizuální lekce je řešena tak, aby obsah korespondoval i s formou, a protože se zabýváme animací, tak je vlastně animovaná z části a doprovozená textem. Zároveň je součástí vlastně té audiovizuální lekce i zvuková stránka. A tyhle jednotlivé lekce jsou rozděleny do tří oblastí, do tří takových jako celků, a jeden z těch celků se zabývá filmovou teorií, druhý je potom filmová praxe, a to znamená to, jak prakticky animovat s dětmi především, a pak jsou tam doprovodný pedagogický a didaktický materiály a zároveň
pracovní listy pro učitele nebo pro děti a součástí budou i doporučené filmy, buď ke stažení, anebo k ukázky, jenom k použití. A co je asi nejdůležitější, tak celý ten koncept je postaven na tom, že je z pohledu jako didaktického a pedagogického, to znamená, je z pohledu toho učitele, tak aby to bylo pro učitele srozumitelný a hlavně použitelný. Jak vidíme na prezentaci, tak animetod jako takový bude vlastně dělený na ty tři bloky, a to je úvodní lekce. Tam budou vlastně lekce pro úplný začátečníky učitele, kteří chtějí učit film nebo o filmu, respektive filmovou výchovu, a neví úplně jak na to. Pak tam bude takzvaná filmová gramatika, to znamená více lekce, které se zabývají teorií nebo něco podobného, jako je třeba analýza filmu. A pak jsou tam lekce, které jsou ale nejhojněji zastoupeny, a to je vlastně takzvaná filmová praxe, to znamená, jak k jednotlivým částem té práce s filmem přistoupit. Tady teď můžeme nahlídnout na prezentaci strukturu lekcí. Celý ten koncept, naše grafička to udělala tak, aby bylo vidět, že to je opravdu stále ještě pracovní materiál, který se vyvíjí tím, jak na těch lekcích pracujeme. A co bylo překvapivé pro nás, je, že v podstatě každá lekce je velmi náročná, protože se ukazuje, že provázat vlastně to, co má obsahovat, s tím, jak to má vypadat a kdo to dělá, je velmi náročné, takže nám trvá třeba několik měsíců, než se prokoušeme jednou lekcí. Nevím, jestli je to čitelný, ale asi nemá smysl teď číst jednotlivé lekce. Může to být jako překvapení, až se budou postupně objevovat online. A tady ještě vidíme vlastně, co bude každá ta lekce obsahovat, a to je právě text, který se objeví na webu, nebo textový materiál. Pak jsou tam různé obrázkové návody. Základem je právě ta audiovizuální část, to je znamená to video. Pak tam tady budou ty pracovní listy, metodické listy a ty ukázky filmů, případně odkazy. Tak. A tady máme teď už ukázku první lekce, kterou máme hotovou. Ta spadá pod filmovou gramatiku a jmenuje se Stavba příběhu. A tahle ta lekce se vlastně zabývá tím, jak si poradit s příběhem, což je z mé pedagogické praxe jedna z těch nejtěžších věcí, jak s dětmi pracovat na tom, aby vytvořili příběh, který stojí za to pak zpracovávat prakticky, a zároveň, aby jsme vlastně děti neotrávili nebo je nějak nezahltili příliš. A já bych vám možná pro začátek pustila ukázku téhleté lekce, tak poprosím režii. Stavba příběhu. Základní otázkou této lekce je, jak a o čem napsat příběh. Vysvětlíme si základní pojmy a jednotlivé dějové celky. Teorii budeme demonstrovat na známém pohádkovém příběhu Perníková chaloupka. Součástí této lekce jsou metodické materiály ke stažení, které nabídnou praktické návody jak na stavbu příběhu, včetně doporučení kreativních cvičení vhodných i pro děti. Kde začít? Na začátku všeho bude naše idea, první nápad, inspirace, myšlenka, první jiskra, která zažehne naše tvoření. Nemusí být nutně skalním motivem, mou ideou může být motiv hledání cesty a následně vznikne Perníková chaloupka. Ideou může být i postava samotná, superhrdina, spící princezna, čert. Může to být někdo, koho známe, nebo koho jsme náhodou potkali, slepý muž, zatoulaný pes. Dále může být mou ideou i signifikantní prostředí. Začnu tím, že si přeji napsat film o divokém pralese, v severním pólu, v strašidelném mlýnu. Ideou může být i událost, svatba, narození, dokončení školy, apokalypsa, přílet mimozemšťanů, setkání se svým já z minulosti. Pokud jsme bez nápadu, pomůže nám myšlenková mapa. Sepíšeme co nejvíce libovolných, co nejširších témat, které nás napadnou.
Jedno z témat si vybereme a následně jej větvíme co nejvíce a co nejrozlišnějšími směry. Vybereme si tu cestu, která nás oslovila nejvíce. Tak tady vlastně bylo zřetelné, že ta lekce slouží především pro učitele, jako materiál, ze kterého se dozví, jak postupovat, ale zároveň může být vlastně využitá jako lekce ve výuce, protože si myslím, že je sdělná i pro děti, anebo třeba část jenom. A všechno to, co se dozvídají učitelé v té audiovizuální lekci, tak pak najdou v těch doprovodných materiálech, ať jsou to dokumenty ke stažení, nebo jsou to textový doprovodný či obrázkový doprovodný na webu. Další z těch lekcí je z té sekce Filmová praxe a je to ploškové animace. A tady už vlastně docházíme k tomu, že v té části praktických nebo filmové praxe je těch lekcí velké množství, protože animace je nesmírně bohatá a už jenom druhů animace je v našem případě nabízíme asi 8. A každá z těch druhů animace má svoje postupy, svoje způsoby. A snažíme se vlastně v těch lekcích vysvětlit, jak postupovat při vysvětlování, jak vlastně tuhle animaci, teda ten druh animace pochopit a jak ji využít co nejvíc tak, aby ta forma odpovídala třeba tomu obsahu. Plošková animace jako taková je vlastně závislá na postavení kamery, takže se tam objevuje nejenom to, jakým způsobem pracovat s technikou, ale především, jak vlastně využít tu techniku, případně to know-how té ploškové animace pro příběh. Tak já bych možná poprosila zase režii o ukázku. Ploškové animace a hopla. K ploškové animaci používáme ploškové loutky a pozadí z plošného materiálu. Loutky se nejčastěji vyrábí z nejrůznějších druhů papíru. Tlustých, tenkých, průhledných, barevných i bílých, dokreslovaných. Ve výběru se meze nekladou. Vhodné jsou také průhledné i barevné fólie, fotografie, noviny, časopisy, látky, prostě vše, co máme po ruce a vyhovuje našemu záměru. Důležitou roli hraje světlo, nasvícení nebo podsvícení scény. Tak tady vlastně bylo vidět, že využíváme pro ty audiovizuální lekce ne úplně profesionální díla. Tady jsou zrovna ukázky dětí, protože to si myslím, že je pro ty vlastně tvůrce, případně i učitele, přijatelnější, protože je to dosažitelnější, takže si můžou na tom nejenom pochopit ten způsob, ale zároveň uvědomit, že je to pro ně dosažitelné. A u téhle té lekce je zároveň vidět, že se snoubí ten profesionální přístup tím, jak jsou vytvořeny vlastně ty ukázkové loutky s tím dětským přístupem v těch ukázkách a v těch jednotlivých postupech. Další z těch částí tahleté lekce jsou vlastně doprovodné materiály a to jsou materiály, které pomáhají pochopit, jakým způsobem se například vytváří plošková loutka a případně jak se používá pracovní stůl při práci s pozadím a tak. Poslední ukázku, kterou bychom chtěli pustit, je plošková loutka a možná vás zarazí, že se tam objeví to, co celý ten koncept nebo všechny ty díly spojuje, a to je postava Animetoda, který by měl být takovým vlastně hlasem učitele, případně malým mentorem, který toho profesionála, který vysvětluje, jak se ty jednotlivé věci mají chápat nebo dělat, tak uvádí na rovinu myšlení učitele a ptá se na věci, které by možná profesionálně napadly, ale učitele ano. Takže pojďme zkusit ještě poslední. Plošková loutka. Opla. Plošková loutka je vhodná pro ploškovou animaci.
Vyrábíme ji z plošného materiálu, nejčastěji z papíru, proto se jí také říká papírková. Pro oživení, tedy rozpohybování postavy, potřebujeme, aby loutka byla rozdělená na části, na jednotlivé klouby. No, a jak na to? A čím začít? Máme námět a storyboard, díky tomu víme, jaké potřebujeme postavy. Na obyčejný kancelářský papír nakreslíme návrh postavy a dobře promyslíme, co potřebujeme a chceme, aby postava ve filmu uměla, jak se bude chovat, jaká má být. Návrh položíme na okno nebo prosvětlovací tabulku. Překryjeme vybraným papírem, obkreslujeme a zároveň po každém díle posouváme vrchní papír. Máme jednotlivé díly loutky, ale pozor, v místech spojů, kde se jednotlivé části budou překrývat, musíme přidat kousek navíc, kloub. Vybarvíme a vystřihneme. Na zkoušku si loutku složíme. Výborně, vyšlo to. Pojďme si ji tedy spojit dohromady. První způsob. Na gumu přiložíme dvě části. Tak já děkuji režii za ukázky. Schválně nepouštíme celé, abyste se mohli těšit potom, až budou k dispozici, až je odtajníme. Součástí vlastně těchto lekcí, jak jsem říkala, jsou ty doprovodné materiály. Tady vidíte ukázku vlastně materiálu ke stažení, kde je možné vidět, jakým způsobem se vyrábí loutka, nebo co je součástí těch jednotlivých dílů, případně jaký je postup, který je osvědčený vlastně na školách, když chceme vysvětlit, jak se vyrábí prošková loutka, protože to je něco, co se může zdát pro třeba nižší věkový stupeň složité. Tak. A možná to, jakým způsobem se bude Animetot využívat, to už zase předám slovo Vítkovi a za sebe děkuju za pozornost. Děkuji za předání. Martina už zmínila, že vlastně hlavní gro, nebo kde hlavně bude Animetot prezentovat, nebo kde bude k dispozici, tak je web. A my do budoucna bychom chtěli vytvořit web, který bude přímo na míru Animetodovi, a do té doby, než se nám to povede, tak bude na našich webových stránkách Animánie a snad bude co nejdříve už kompletní. Animetod tak bude dostupný pro všechny zájemce zcela zdarma a bude vyžadovat pouze přihlášení nebo registraci daného uživatele, a pak už si s tou metodikou můžou v podstatě dělat, co potřebují. Do budoucna bychom chtěli vytvořit dohromady 36 dílů přibližně, ale ten počet se pořád mění, takže je možné, že jich nakonec bude víc ještě. A postupujeme podle toho, co nám dovolí peníze, rozpočet, a také podle toho, co nám dovolí čas, protože bohužel v současné době nikdo z nás, nikdo z týmu se nemůže Animetodovi věnovat na plný úvazek, a tak prostě ty časy hledáme docela těžko na to. A vlastně v současné chvíli tak na Animetodovi spolupracuje 7 lidí s tím, že každý přispívá podle toho, jakou profesi má za sebou nebo jakou vykonává profesi, a zároveň také právě podle svých časových možností. A tím bych to asi uzavřel naší prezentaci. Já taky děkuju za pozornost. Děkujeme. A teď se přepojíme do online prostředí, kde nás čekají tvůrci filmu Myši patří do nebe. Poprosím režii, měla by tam být Denisa Grimová a Jan Bubeníček, režiséři, a Vladimír Lhoták, producent filmu. A je to tak.
Moc vás zdravíme. Poprosil bych vás taky o krátkou, ne úplně prezentaci, ale zkrátka, jak váš film vznikal pro ty, kdo o něm třeba ještě neslyšeli, jaká byla ta geneze a jakou technikou vznikal, o čem vlastně pojednává, také krátké představení toho filmu, který Zlínský filmový festival uvádí v předpremiéře. Dobrý večer. Tak kdo začne? Vladimír nebo my? Vladimír, chceš se vyjadřovat? Můžete začít klidně, já vás rád doplním pak těmi technickými a řekněme fotografickými, producentskými detaily, ale rád můžete začít to uvést z hlediska, o čem film je. Dobrá, takže my vám přejeme dobrý večer. Já se jmenuji Jan Bubeníček, tohle je Denisa Klimová, jsme, i když se každý jmenujeme jinak, jsme manželé a jsme spolu režiséři filmu Myši patří do nebe. Ke genezi toho filmu, já nevím, jak moc krátce to má být, ale zkusím to hodně krátce. Zhruba před 10 lety Denisa, před 15 lety Denisa našla knihu, potkala knihu Myši patří do nebe, úžasnou, úspěšnou knihu, oceňovanou knihu Ivy Procházkové a okamžitě se rozhodla, že by chtěla pro svého tu chvíli 0 let starého syna natočit z ní animální film, že to ideální kniha pro děti. A teďka si pojďme pojádat o té genezi jako výrobní. Několik chvil trvalo, než se na tom potkala s Vladimírem Hotákem, producentem, a začali se domlouvat, zdali to je nebo není možné, jak je to možné, začali schánět práva na tu knížku. Zároveň Denisa hledala spolu režiséra pro ten film z důvodu, že chtěla být také výtvarnicí toho filmu, to je samo o sobě tak velká kláda, že potřebovala někoho k sobě. No, po nějakých peripetích jsme se na tom filmu sešli, rozešli a zase sešli spolu ve dvou. A mnoho let, asi 6 let trvalo vyrobit scénář, napsat scénář. Poprvé v roce 2014 na základě nějaké verze scénáře vznikl takový technologický test, kdy se začalo řešit, jakou technikou my ten film chceme vyrobit a dospěli jsme k tomu, že aby mohl být vidět v nějakém kontextu mezinárodním, že se asi těžko budeme moct pustit do něčeho, co tady buď umíme už dlouho, anebo neumíme vůbec. Když jsme se rovnou vyloučili jako 3D animaci, protože tam jsme věděli, že tam nemůžeme udělat film, který někde jinde překoná se kvalitu nějakou evropskou nebo světovou. A zároveň jsme věděli, že loutkový film, který je běžně v České republice doma, že ho budeme muset udělat jinak, nežli je tady běžné, protože publiku mezinárodní je velmi náročné na výpravnost filmu, na jeho rytmus, na nějakou efektnost. A tak jsme se dohodli, že vyrobíme takovou hybridní technologii, která bude udržovat, jakoby, no, jak se řekne, český look. Podobu loutkového animovaného filmu, že bude dodržovat materiály, který nabízí loutky, struktury, který nabízí reál, ale že ho budeme kombinovat s digitální postprodukcí a s 3D animací, abychom dosáhli efektů, které nejsou v loutkovém filmu běžné. A to jsme udělali test v roce 2014, potom přišla Vladimírova velká jako fáze mnoha leta, kdy za pomocí tohohle testu a výtvarných materiálů od Denisy a scénáře scháněl koprodukci a zázemí pro ten film, výrobní zázemí. No a v roce 2018 na jaře jsme se začali pomalu stěhovat se štábem do filmových studií Barrandov, do bývalého krátkého filmu. Od někdy od léta, pokud se nepletu, jsme spustili výrobu dekorací loutek a od pozdního podzimu jsme začali natáčet. Natáčení trvalo do jara roku 2020. Takže přišel první lockdown, a který nám zbrzdil digitální postprodukci, která měla trvat zhruba 3-4 měsíce, tak nám ji zbrzdil o další 3 měsíce, takže jsme nabrali první zpoždění. Když jsme ten film měli hotový, přišel druhý lockdown a ten, když skončil, tak konečně teď, teda se od pozdního jara, začátku léta s filmem můžeme ukazovat po festivalech, až snad dále teda pán Bůh housinc nestane, tak 7. října zakončíme konečně tu mnohaletou frapa kinopremiéru. No, pardon, vůbec ho nepustil Denisu ke slovu. Ne, já bych to právě, protože já bych asi říct, o čem ten film vůbec a co to je za film. Je to rodinný film, my jsme od začátku chtěli, aby ten film nebyl jenom pro děti, ale byl i pro jejich rodiče, protože právě jako rodiče známe, že
že rodič občas má problémy s dětem sledovat tu věc, která ho zrovna baví. Takže jsme chtěli, aby ten film měl víc rovin, aby se nenudil ani jeden. A celý příběh právě podle knížky Ivy Procházkové je vlastně o dvou zvířecích kamarádech, o dvou malých zvířátkách, o dvou zvířecích dětech, který se dají dohromady díky tomu, že teda umřou velmi, velmi brzo, ale díky tomu jejich setkání zjistí, že přestože to jsou dva zvířecí druhy, který úplně k sobě moc nepatří, v reálu je moc spolu nespatřujeme, protože v reálu jsou jako predátor a jeho oběť, tak v tom nevidí díky tomu, že už tam se nikdo nežere, tak zjistí, že si vlastně hrozně rozumějí a že si navzájem můžou velmi pomoct. A vznikne obrovský přátelství, který potom vlastně přeroste v něco, co může zbourat určitý hranice, který vznikly. Určitý stereotypy. Takže to je tak zhruba k příběhu a k vzniku našeho filmu. Vladimíre, chcete nějaká ta tvrdá fakta tam dodat? Já myslím, že Honza to relativně detailně probral vlastně i ze strany výroby, i ze strany jakoby doby, jak dlouho ten film vznikal. Možná bych jenom doplnil, že film vznikl nakonec jako čtyřstranná koprodukce mezi Českou republikou, Francií, Polskem a Slovenskem. Díky koprodukci se vyráběl v těchto všech zemích a vlastně i zejména kvůli regionálnímu financování ve Francii. Ještě část výroby byla rozdělena i mezi více francouzských studií, takže v jisté chvíli ten film vznikal asi na 7 nebo 8 místech najednou. Takže v tom to byla poměrně jakoby nová a nelehká chvílemi jakoby struktura celé té výroby, protože těch zdrojů financování bylo opravdu hodně a stejně tak jako míst, kde se ten film vyráběl. Ten film premiéroval na festivalu v Annecy, což je takové kán animovaného filmu, ne, jak se tomu přezdívá. Myslíte, že ta koprodukce na to měla výrazný podíl, že i díky té koprodukci ve Francii se tam ten film dostal do sekce Screening Event? My jsme s Annecy spojení delší dobu, protože v roce 2014, když jsme tam měli na trhu MIFA první veřejnou prezentaci ze zahraniční toho projektu, tak to bylo právě tam a bylo to pro ten film extrémně klíčové, že když potom s tím filmem jsem objel téměř všechna koprodukční fóra a festivaly, která se animovaného nebo dětského filmu týkají, tak pořád ta MIFA v Annecy byla takový prvotní a strašně důležitý krok. I se tam nám podařilo se nalézt francouzského koproducenta a ten festival v Annecy se o náš film vlastně jakoby staral poměrně kontinuálně, že jsme potom se účastnili i třeba prezentace projektů Annecy Goes to Cannes v rámci Cannesského festivalu. Měli jsme prezentaci v rámci Work in Progress na festivalu v Annecy. Takže ten film do jisté míry je v Annecy doma a měl takovou, byli jsme jakoby v kontaktu jak s regionem, který nás též podpořil, region Auvergne-Rhône-Alpes, tak za s ním festivalem. Takže dá se říct, že ano, ale je to takové už dlouhodobé přátelství a partnerství s celým regionem a s festivalem. A měli jsme samozřejmě, byla to pro nás velká čest a měli jsme velkou radost, že jsme světovou premiéru mohli udělat právě tam. Já bych k tomu, pardon, můžu ještě k tomu jenom drobnost dodat ještě jednou věcí, je ten film strašně spojený s Annecy a to je, že v Annecy přímo ve městě Annecy sídlí postprodukce francouzská, která in the studio and box, které postprodukovalo valnou část digitální postprodukce toho filmu a dokonce tam v rámci jako scény s nebeskou koupelnou vystupuje i jezero v Annecy, protože v Annecy je obrovský nádherný jezero, velmi podobný ženevskému jezeru. To je vlastně ten film je opravdu jako v Annecy možná o něco víc doma než v Praze, by se dalo říct. Ten film, jak jste říkali, vznikal 8 let a zároveň já teď během festivalu sbírám takováto data, přidám ještě 2. Film Barevný sen vznikal 6 let a film Přes hranici 7 let. Je to tedy normální? Je to vlastně, že dá se ta délka vzniku animovaného filmu u nás nějakým způsobem zkrátit, anebo to prostě nejde? Nebo kdyby tam třeba bylo víc peněz, je to vlastně možné zkrátit dobu vzniku na menší úsek?
Jsou asi dvě věci. Jedna věc je ta přípravná část, která samozřejmě jako když máte v zádech větší kapitál, tak se asi zkrátit dá, ale pak ta samotná výrobní část zas tak strašně neobvyklá není, že třeba v našem případě natáčení 14 měsíců není nic výjimečného, když třeba jsme navštívili natáčení Ostrova psů, tak ten se pohyboval v podobných někde kolem 12 měsíců, to bude vidět Vladimír. Možná i víc, možná to bylo i třeba 16 měsíců, třeba rok a půl plánovaná výroba. No. Přímo samotná výroba jako výroba animovaných filmů, opravdu tvrdá výroba, to znamená, že u počítačového filmu od začátku, že někdo si teda sedne k počítačům a začne modelovat modely u loutkových filmů, že se začnou vyrábět loutky, to bývá kolem těch 3 a 3,5 let, což není zas tak nestandardní. Samozřejmě se má velmi zkrátit ta doba, když buď máte v zádech jako nějakou velkou silnou firmu, anebo mezinárodně uznávané jméno, tak si můžete ušetřit tu fázi, kterou jsme museli projít, kdy vlastně je prostě potřeba logicky, protože se jedná o obří investici, vlastně dokazovat všem potenciálním koproducentům, že vůbec víte, o čem mluvíte, že vůbec jako že nejste Ed Wood, že když chcete dělat loutkový film, že už jste někdy dělali loutkový film, dokážete si představit, jak se dělá loutkový film a pořád vysvětlujete, jak je možné, že se v České republice vyrábí o tolik levněji než ve světě. Dostanete se do paradoxu, kde v České republice musíte vysvětlovat drahost toho filmu a v zahraničí levnost toho filmu a pro obě ty strany to podezřelí. A samozřejmě ve chvíli, kdy tohle by jako nebylo, že buď by se podařilo, jako, že ten film, nedýbu, že by byl třeba dejbože, že by byl úspěšný, a dělali jsme druhý, třetí, tak už bychom si asi ušetřili, jako ukrátili vlastně tu dobu té přípravy o nějakou dobu, kdy jsme museli vlastně úplně jako stavět na zelený louce něco, co už teďka máme. Jasně, a vlastně pro Vladimíra tohle bylo dost hrdinský čin, protože pro mě to je debut celovečerní a pro Honzu to je taky velmi milá zkušenost. Je to vlastně první dětský animovaný film pro nás oba, takže Vladimír opravdu musel všechny přesvědčit, že nám věří a aby nám věřili taky. No, navíc je to film, který, a teďka to není jako kasání, to je ryze technicky teďka myslím, technicky a technologicky je to film, který nemá v České republice převzor. Nemá prostě, tudíž jsme jako byli nuceni nakonec i postavit vlastně studio, teda měli jsme naštěstí dům, ten zaplať pámbu, ale vlastně veškerou techniku jsme museli nakupovat a tak dále, tudíž po tyhle ty fáze se dá výroba dalšího animovaného filmu ukrát. Já bych to možná ještě doplnil, že tím, že i pro mě je to producentský debut v animaci, tak ta doba vývoje a financování, protože když jste zmiňoval, že ten film vznikal 8 let, tak od toho zahájení výroby, kdy jsme věděli, že už máme finance nebo většinu financí a pustili jsme se do toho, tak to období trvalo třeba 4 roky, což je na animovaný film poměrně průměrná doba, řekl bych, i v nějakém evropském kontextu. Nicméně pro nás znamenaly i předchozí 4 roky vlastně ten film zafinancovat v té struktuře, která byla komplexní, protože jsme už na začátku tušili, že to jenom z České republiky zafinancovat nepůjde. A přesně jak zmiňoval Honza s Denisou, museli jsme dost prokazovat, že víme, o čem mluvíme a že to dokážeme dotáhnout. Tak doufejme, že třeba u dalšího projektu již nějakou důvěru budeme mít a tato fáze toho jako developmentu lomeno financování by též šla urychlit. Pojďme se trošku dotknout témat toho filmu, protože asi ústředním tématem mimo nějakého přátelství, kamarádství je tam ta zmiňovaná smrt, která nastane asi v 5. minutě toho filmu a zároveň i váš předchozí film Smrtelné historky, který režíroval Jan Bubeníček, se vlastně taky týká smrti a mě u toho napadlo to, že ten předchozí film jsou vlastně 4 povídky dohromady a každá ta povídka je zpracovaná jinou technikou, jinou animační metodou. Tahle debata by z části měla a snad i bude o filmu a jeho roli ve škole, v audiovizuální výchově, ve filmové výchově. Tak mě napadá, jak na tohle vlastně pohlížíte, jestli když ten film tvoříte, přemýšlíte nad tím, právě třeba u těch smrtelných historek a i u těch myší tematicky, to zaměření vlastně je docela nezvyklé, přestože ty animované filmy v posledních letech ta témata akcentují, ať už to je třeba Fanny a pes, myslím, ta těžší témata, třeba Fanny a pes, nebo právě letos filmy Přes hranici, už jsem zmiňoval, a nebo i ten Barevný sen, tak jak na tohle pohlížíte? Dobře, tak začneme. No,
Jak na to podívej? Já bych teda ty smrtelné historky hodně jako oddělil, že smrtelné historky jsou oproti Myši projekt takový jako, já teďka, takový jako radostnej a takovej jako, teda tím nechci říct, že Myši nebyly radostný, experimentální. Byl to rovnou projekt, smrtelné historky byl projekt pro klubové publikum, byl to projekt, kde jsme právě chtěli experimentovat jednak s technikami, s technologiemi, se způsobem vyprávění, kde se vlastně pořád kolem dokola vyprávěl ten samý příběh, ale v podstatě ten samý příběh o něčem velkém, malém a smrti. A testovali jsme na tom spoustu různých jako postupů. U Myší jsme do toho šli samozřejmě daleko jako z jiné strany, protože se jedná o dětský film a věděli jsme dopředu, že ta témata strašně často, když jsme to někde zmínili, hele, my chceme točit Myši patří do nebe, tak říkají, počkejte, ale to hrajou zdravotní klauni pro děti jako v nemocnicích, než jako to je nějaký jako ostrý. A proběhla spousta, o tom spíš by mohla jako vysvětlit Denisa, jednak rozboru, jako proč vlastně nás tohle baví, a to ne proto právě, že to morbidní, což byly smrtelné historky, ale v tomhle filmu naopak se o tématech, které jsou velice jako složité a velice, velice těžké a pro mnoho rodičů nevyslovitelné, nevyslovitelná témata. Tak se v tom filmu, v té knížce se o nich mluví s naprostou lehkostí a samozřejmostí. A my jsme ta témata konzultovali s dětskými psychologi, radši pro jistotu, a učiteli. A vlastně jsme se neustále setkávali kolem dokola se stejnou reakcí. Prosím vás, běžte do toho, takovýhle film je prostě strašně potřebný, je důležitý a je potřeba tyhle ty témata otevírat. No a proto jsme se dohodli, že do toho půjdeme. Je potřeba si uvědomit, že právě v rámci dílky toho vývoje některé filmy, které dneska už považujeme za běžnou součást jakože toho, že existují, a v té době o nich nebylo ani vidu, ani slechu. Například film Coco, který velmi vážným způsobem mluví o světě živých, o světě mrtvých a o nějakém traumatu, který se nese rodinou přes generace a tak dál. Tyhle filmy neexistovaly. Kniha života, co ještě? Tak ještě jenom do toho vstoupila tam vlastně důvod. Proč vůbec tohle téma úplně jako tenkrát pro mě zarezonovalo, bylo právě to, že jsem zjistila, že to není problém jako tohoto tématu pro děti. To je problém pro dospělí. A děti to berou jako naprosto přirozenou věc, dokud opravdu nezačnou to vnímat od těch dospělých, jako že to je vlastně nějaký tabu a že se jim o tom strašně těžko mluví. A přesně tak jsem to vnímala taky, když jsem měla ty malé děti, tak hrozně se máte pocit, že jim ty věci musíte překládat a opatrně jako po douškách dávat, ale pak se vlastně dozvíte, že ne a že to je opravdu problém hlavně jako naší generace nebo generace jako dospělých a s těma dětma se o tom musí mluvit naprosto přirozeně. A to právě bylo, jak říká už Honza, v té knížce podáno, takže tam se vůbec neřeší, že někdo jako opatrně, že někdo zemřel, nějaký zvířátko, ještě ke všemu jako malý zvířátko. Tam to prostě tak je. A vlastně se tam objevují i další témata, které jsou pro nás těžký, bereme je velmi jako vážně. Ale stanou se vážnými a těžkými právě, protože se o nich normálně nehovoří, protože se schovávají a tak. A proto mě vůbec zaujala ta knížka, proto tohle téma mě nadchlo a proto jsme i do toho filmu, protože ta knížka je poměrně útlá a v tom filmu, pro ten film vzniknul scénář, kde opravdu narostla jako další témata a vlastně jsou složitá, ale jsou podána jako tak lehce, že je strašně vidět, že i když ten film sledujou děti, se tím vůbec netrápí, nebo lehce, ale mnohem víc některé věci prožívají dospělí. To myslím, že tam je vidět, že vlastně se nám povedlo, co jsme chtěli, protože když jsme ten film promítali, nebo promítáme vždycky samozřejmě, tak sledujeme ty reakce, které tam jsou, zatím na festivali, tak je vidět, že děti to vnímají prostě jako film, kde to hlavní, co je dobrodružství, přátelství, láska, strach o někoho a překonávání vlastního strachu a tak dále. Ale stalo se nám, a my jsme na začátku vlastně s tím až tolik nepočítali. My jsme vždycky chtěli dělat film, který bude trošku jako zajímat celou rodinu, aby jsme nedělali film jenom pro děti, kde pak jako matky budou jet na mobilech celou dobu v kyni. Ale vlastně se nám děje, že ty rodiče z toho filmu odcházejí často úplně jako odrovnaný na rozdíl od těch dětí. Tudíž je vidět, že ty děti ty samý témata přijímají úplně jinak, že ty rodiče je přijímají daleko těžším způsobem a to.
No. Odrovnaný, ale v dobrém smyslu. Ano, v dobrém slova smyslu. Ano, bývají dojatý, tak chtěl jsem říct dojatý, nemyslím odrovnaný, jako už jsme zabili. A vlastně se tam děje to, že mi děkovala jedna maminka, což bylo přesně cílem mým od začátku, děkovala mi jedna maminka na festivalu v Litoměřicích, že tam se přesně vyskytují témata, který ona chtěla probírat se svýma dvouma synama teď v tuhle dobu. A říkala, to je úplně skvělý, protože vy jste mi tam vždycky jako něco nahodili to téma a já jsem si říkala, no to s nima pak budu muset probrat. A vy jste to tam ještě tak jako hezky vysvětlili a tak to tam pěkně padlo, že mi jako děkovala, že jsem že jsme pro ní udělali jako obrovskou službu. A to je vlastně pro mě jako největší úspěch toho celého, že to opravdu takhle vnímají, tak jak jsme doufali, že to vnímat budou. Plánujete třeba nějaké projekce na školách nebo nějaké doprovodné metodické materiály? Je to nějak téma? Já myslím, že jo. Téma to je bez pochyby, protože je to film pro vhodnou cílovou skupinu a zároveň je to film, který má mnoho vrstev a má potenciál určitě otvírat témata, která by se pedagogicky hodit mohla, takže náš distributor Cinemart určitě film nabízet bude. Jakým způsobem se mu bude dařit, je trošku otázka reakce těch vzdělávacích institucí, protože z jejich zkušenosti tušíme, že velmi často si školy vybírají spíš filmy lehčí pro pobavení, což teda náš film bezesporu je, ale že v nějakém, že není to určitě film, který by prostě byl nějakým způsobem těžko sledovatelný nebo způsoboval nějakou újmu, nebo i, ale tušíme od našeho distributora, že opravdu v těchto, že školy sami reagují většinou, takže děti berou do kina spíš za odměnu a tím pádem je často překvapivé, co jsou třeba ty jako snímky nejvíce sledované, nejvíce jakoby objednávané, takže po plánu to určitě máme, ale je tak trošku na straně pedagogů, jak se k tomu postaví a zdali zrovna Myši patří do nebo bude ten jejich film, který pro své žáky vyberou. Pardon, abych jenom dodal, že když chodí na něco za odměnu, tak myši nejsou za trestu, ne, ale že já si tím Ledvír myslel, že spíš ty školy chodí filmy odpočinkové. Oddychové. No, spíš vyloženě oddychové, že takový jako záměr třeba tím filmovým představením ještě nějakým způsobem doplnit výuku, tak tušíme, že vlastně ta preference je na filmům, které těm žákům chtějí dát spíš vyloženě za odměnu, takže filmy vyloženě oddychové. Ale teda musím ještě dovolení do toho vstoupit, jenom teď mi zrovna říkala jedna paní učitelka ze školy, že je nadšená, protože budou dušičky a že určitě půjde se svojí třídou právě na dušičky nebo před dušičkama, protože se jim to úplně bezvadně hodí tematicky. Otočím se teď zpátky k Martině a Kvítkovi. Napadá vás třeba nějaké využití toho filmu v rámci vašeho projektu Animetod? No, já strašně vítám tohle debatu, protože tady se naprosto jasně ukazuje, že je vlastně potřeba pracovat s těmi filmy i tak, aby se naučili nejenom rodiče, ale i učitelé vlastně na ty filmy dívat tak, jak je využít v té své práci ve výuce, protože to není jenom o tom, o čem ten film je, ale především taky, jak je udělán a proč na mě působí tak, jak působí. Takže vlastně se naučit na ty filmy dívat i z hlediska toho, jakým způsobem je udělán a proč vlastně působí, jak působí, případně co všechno v tom může být schováno, co třeba ani tvůrci možná neměli v úmyslu, ale prostě je to tam. A to je tak trochu naše velká ambice, nebo to si tak jako myslíme, že by vlastně mohlo být i důsledkem Animánie, že se naučí, kromě toho, že teda filmy dělat, ale především se na filmy dívat a umět z nich vysosat všechno, co je možné. Protože děti jako takový z mý zkušenosti jsou vlastně schopný ty filmy přijímat a když člověk s nimi pracuje, tak je může velice snadno vést těmi cestičkami, kam zrovna potřebuje, zaměřit tu pozornost tam, kam zrovna potřebuje. Ať je to téma, ale ať je to třeba i jenom některá dílčí část toho filmu, která zrovna je potřeba buď otevřít, probrat nebo prožít, protože zároveň je hrozně hezký, když se děti naučí ty filmy i jako prožívat, tak
To si myslím, že je hrozně teď důležitý a je to úkol vlastně celé té hrstky lidí, která se filmovou výchovou u nás v Čechách zabývají, aby právě naučila hlavně ty učitele se na filmy umět dívat a přemýšlet, jak pracovat s těmi dětmi a s těmi filmy, že to není jenom o tom pustit film a pak si povídat o tom, o čem to bylo, ale opravdu se mu věnovat jako komplexně. Takže vidím, že to funguje, že i ze strany tvůrců a producentů se po tomhle volá. Rovnou to asi doplním. Mohla bys krátce představit ten festival Animánie, který proběhne letos na konci listopadu. Dneska už tady několikrát padlo to slovo, ale zároveň to neznamená jenom ten festival, ale mnohem víc aktivit. Na co se můžeme na festivalu těšit, pokud už můžeš na něco nalákat? A vlastně obecně, proč tento festival vznikl v tuším roce 2006? To je právě zajímavý, protože ten vlastně vzniknul díky tomu, že v té době, co jsme začali s myšlenkou Animánie si pohrávat, tak jsme věděli, že je spousta učitelů nebo spousta institucí, kde s dětmi přirozeně filmy tvoří, ale vlastně co dál, že? Tak vytvoříme film, no tak to se dá do šuplíku a nic se dál neděje. A pak byl ten svět těch profíků, který byli vlastně velmi vzdálený. A my jsme měli představu, že jednak je dobrý, když ty děti vzájemně, včetně těch pedagogů nebo těch, které děti vedou, se můžou inspirovat tím, co dělají a jak to dělají. A zároveň, když se ten svět profesionálů trošku promíchá s tím dětským světem. Takže ten festival byl koncipovaný tak, že to je přehlídka dětských filmů, ale zvou se profesionálové, kteří jednak můžou nabídnout svoje know-how, jak se ty filmy dělají, nebo jak se jednotlivé části dělají. A tím, že se specializujeme na animaci, tak to bylo především animované filmy. A zároveň ten pohled těch profesionálů promíchat s tím pohledem těch dětí a i těch pedagogů, případně těch, kteří vlastně ty děti vedou. A to se ukázalo jako nesmírně inspirativní a funkční. A dneska ten festival je tedy propojený s přehlídkou tedy těch dětských filmů od té kategorie 6 až 18 nebo 25, vlastně 26 let. A zároveň těch profesionálních filmů, které potom zase, se kterými se pracuje, takže se tam vytváří buď besedy, nebo dílny, nebo různé workshopy, jak se na ten film je možno dívat. A pak jsou tam různé workshopy vlastně různých přístupů k tvorbě animace, ať je to samotná animace jako taková, nebo zvuk, nebo střih, nebo to právě ten scénář, příběh, storyboard a tak dále. Ten festival je vlastně dialogem mezi dětmi, jakožto potom strávníky těch celovečerních filmů a zároveň jejich tvůrci. Ano, totiž z praxe velmi dobře funguje, že když děti vlastně pracují na svých filmech a předtím je klasické filmy jako nezajímají nebo se na ně nedívají nebo je neumí rozlišovat, tak mají ten pohled na ty filmy profesionální pak úplně jiný. Najednou se ten jejich pohled změní a jsou schopní vnímat i složitější a náročnější filmy, protože jako kdyby tím nahlídnutím pod pokličku, jak se to vlastně dělá, byli schopni najednou pochopit, proč ta věc je předvedená takhle a co asi může znamenat. A tím pádem jsou vlastně ochotní se dívat i na náročnější filmy. A když ještě zmíníme ten Animetod a dořekneme vlastně to, co na začátku bylo vyřknuto z části, v jaké fázi ten projekt momentálně je, na co se můžeme nejdříve těšit a kdy zhruba tak bude to zveřejnění nějaké části dílů nebo snad všech? No, když bych úplně zopakovala to, co jsme říkali na začátku, tak jsme zjistili, že každý ten díl je tak náročný, že nám to trvá několik měsíců, než se prokoušeme tím jedním dílem a v tuhle chvíli máme dohromady asi čtyři díly hotový, ale tím, že to je komplex, který na sebe navazuje, který vlastně by měl být nějakým komplexem všech rad a návodů, jak postupovat, tak to bude trvat asi několik let, než celá tahle metodika bude k dispozici. Nicméně, jak říkal Vítek, tak teď někdy možná v listopadu nebo v prosinci budou v náhledu na našem webu ukázky těchto lekcí, které jsme teď ukazovali a postupně se bude vlastně od příštího roku vytvářet ten web, který bude přímo na míru pro tenhle metodiku a postupně se budou přidávat další lekce, tak aby to vytvářelo nějaký jako, kontext nebo nějaký propojení, ale určitě to bude několik let.
Cílový divák je tedy ten učitel, a zároveň bude to fungovat i kdyby si nějaký student, který je aktivní, nebo žák, to dohledal, tak bude to vlastně i pro něj. Bude to cílová skupina, může být jak ti učitelé, tak ti žáci. Mm-hmm. Určitě to bude teda především učitel, ale zároveň to může být i rodič, a nebo nejenom učitel, ale jako lektor nebo člověk, který pracuje s dětmi, možná pracuje, může pracovat i s jinou věkovou skupinou, a máme vyzkoušeno, že je to vlastně čitelný i pro ty děti samotný, takže si myslím, že to bude schopný, budou schopný využívat i děti samotný. Rovnou těmi dětmi jsem si postavil takový oslý můstek zpátky ke tvůrcům filmu Myši patří do nebe. Ten film se promítal na Anifilmu, na Zlínu a bude putovat do kin. Jaké jsou reakce ze strany těch dětí? Zaznamenali jste, vy jste zmiňovali nějaké reakce maminek, rodičů, učitelů, ale co vlastně ty děti samotné, jak ta témata, která akcentujete, chápali a jak se jim vlastně ten film líbil? No, musím říct, že vlastně tím, že film šel právě na festivalech, který jste tady jmenoval, a ještě ve Varech, tak většinou publikum bylo dospělácký právě. My jsme teda film, když jsme ho dodělali, tak jsme testovali na pár dětech, aby jsme věděli právě jejich reakce, jestli jsou všechny věci pro ně čitelný a srozumitelný, jestli film není dlouhý a tak. A po té, co všechno proběhlo dobře, tak jsme film teprve vypustili na ty festivaly, takže máme převážně teda reakce z dospělého publika, ale teďkon ve Zlíně byl vlastně poprvý, měl opravdu dětské publikum. A my jsme teda neměli úplně šanci detailně s dětmi pohovořit, ale vypadali veselé, když vycházeli z kina, paní učitelky nám děkovali, děti na nás volali, říkali, že je boží. Takže myslím, že nevypadali nějak straumatizovaný, naopak vypadali velmi veselé. My jsme tam teda s Vladimírem na chvíli vlezli do sálu, že jsme chtěli vidět, jak ho děti přijímají, a vypadali velmi soustředěně a pro nás to vypadalo pozitivně. Takže detailnější zatím nemáme. Jo, my z toho máme hroznou radost, že třeba na Anifilmu, kde jsme byli na několika projekcích toho filmu, tak mnohokrát se tam sešlo publikum, že samozřejmě to gro Anifilmu jsou dospělí lidi, ale dost často sebou berou děti. A nejednou se tam sešla společnost, že jsme říkali, no pojď, ty děti jsou moc malí, protože my prostě tvrdíme, že ten film je, řekněme, asi od 6 let, Vladimír, říkáme od 6 let, ale občas tam přišly lidi s 2-letýma, 3-letýma dětma. A tam jsou některé scény, které jsou opravdu poměrně jako temný a strašidelný, protože my jsme se rozhodli, že vlastně se nebudeme bát emocí v tom filmu jakýchkoliv, že opravdu ty věci budeme ukazovat nestlumený, ať už je to radost, dojetí, které jsou vlastně, třeba dojetí je emoce, která se v českém filmu vlastně skoro jako nevyskytuje, nebo strašně málo, kdy hrozně se jako Češi bojí, aby nebyli trapní. No celkově, že jako vždycky je to sražený tou ironii, že hořká komedie, takový to čistý, jako opravdu esenciální dojetí a tak. No a tak jsme se často báli, jak to jako dopadne ty projekce, ale koukali jsme, že nám z toho v podstatě nikdy nikdo neutek. A když utek, tak se šel vyčůrat a pak zase vrátil. Ale a nejhezčí jsme tam měli, když jednou jsme koukali na jedné projekci, že tam byla taková holčička, která se tak trošku jako ošívala, lezla po mamince, jsme říkali, no tak to je jasný, to je moc malá. A pak vyšla ta maminka, říkala, zázrak, tahle ta holčička má, a teď nevím, co měla, ADHD nebo nějaký jako takovýhle syndrom. Tohle je první film, který kdy v životě odkoukala celý. Ale velmi radostný pro nás bylo, že reagovali dobře teenageři, což jsme opravdu jako úplně nečekali, a to bylo poměrně hojně. Vlastně asi jako spíše teda zobecnit, že máme radost, že ten film vlastně pro větší rozpal diváků, než se zdá. Že na začátku podle Výtvarna naši francouzští koproducenti usuzovali, že se jedná o film pro 4- až 6-leté děti, nashledanou. Jako. A vlastně čím ten film byl hotovější a čím díl je na světě, tím víc je vidět, že to publikum je naštěstí velmi jako široký, a jsme za to rádi. Má někdo z publika dotaz? Myslím si, že spíš ne, ale myslím si to správně.
Tak já si myslím, že čas debaty se naplnil. Já děkuji moc jak Martině Vodáčkové a Vítkovi Vodáčkovi z Animánie. Doufáme, že brzy ty slibované čtyři první díly budou na světě. A stejně tak děkujeme tvůrcům filmu Myši patří do nebe, že se připojili a sdělili své zážitky, zkušenosti, jak z tvorby filmu, tak z potom následných reakcí na festivalech. 7. října v kinech, distribuční premiéra, takže všechny, kdo sledují tuto debatu, tak samozřejmě vřele zveme. A další online talk show za školou proběhne v rámci Juniorfestu na začátku listopadu. Tak děkujeme a pokud nechcete ještě něco dodat někdo, tak se můžeme rozloučit.